Tak než když jsem dostal e-mail, tak jsem tomu úplně moc nevěřil, protože spoustu lidí takhle už si ze mě vystřelila. Ale potom, když jsem si zjistil všechno okolo a vlastně jsme se i spojili po telefonu, tak jsem pak jako zjistil, že to je vlastně skutečnost a byl jsem strašně moc rád, byl jsem v šoku. A teďka tady sedím, takže je to hustý, je to zvláštní pocit. Tak asi určitě ohledně toho TikToku, ohledně těch videí a i těch jako challenge, co byly předtím. Zatím jako úplně nevím, jako nejsem úplně tak nějak jako na 100% jistý, na co by se mohl zeptat. Určitě okolo toho TikToku a těch videí to bude. A třeba i o škole a filmu, protože taky vlastně jsem dostal i takovou menší roli v jednom filmu, takže třeba i na to. Tak na co bych se zeptal, nad tím jsem nikdy nepřemýšlel, ale třeba, těžko říct teď, kontyl. Nevím, nedokážu říct, třeba jaký byl jeho nejoblíbenější host tady, nevím, třeba. Musím říct, že jsem měl o dost větší, než jsem sem přijel, ale teď, jak tady sedím a jak už něco tady proběhlo, tak mám o dost menší, ale myslím si, že pak ještě to třeba přijde, až budu v tunelu připravený. Děkuji. Taky děkuju.